Čau! 5 věcí, které nesnáším na Facebooku. Cože? Jo, přesně tak. No, vím, že 200 000 dělalo tamhle o tomhle video a 500 000 tamhle, ale na Asku mi psalo hodně lidí, ať tohle video udělám. Tak jsem se rozhodl, že ho udělám. Předem vás prosím, abyste se nedívali na tohle video, pokud vás to nezajímá, anebo pokud prostě se vám to nelíbí. Tady, nebo tady, je někde křížek. Takže prosím, zmačkněte to, pokud vás tohle video nebude zajímat a vypadněte. Taky se předem omlouvám za kvalitu. No jo, webka, no. První věc, která mi vadí na Facebooku, je ta, když mi nějaká holka 10krát za sebou napíše: jsi naštvaný. Nebyl jsem naštvaný. Ale když mi to napsal 50, tak jsem se fakt nasral. Druhá věc, která mi vadí na Facebooku, je, když mi někdo neodepisuje. Já 10 minut v kuse čekám, kdy odepíše. A pořád nic. Vypadám asi nějak takhle. Už napsala? Už napsala? Třetí věc na Facebooku, která mi vadí, je ta, když píšu sloh jak prase a ten dotyčný, komu jsem to poslal, odepíše jedním slovem, například Pátá věc, která mi na Facebooku vadí, je ta, že jak jsou takový ty stránky, například přidej sem koho chceš a takhle, založí se fake a ten tam sdílí nějaký takový ty erotický gify a takhle. Úplně mě to vadí, spamuje to Facebook občas a jim to dává akorát odběry, když na to kliknete. Takže když jako tam někdo bude psát nějaký kraviny a vy na to kliknete, dáte like, hlasovat, tak jim to buď dá prachy, nebo jim to dá odběr, nebo někam like. No a to je asi z tohohle prvního mýho videa asi všechno. Děkuju. Děkuju za to, že jste to shledli až do konce. Tak, pokud se vám video líbilo, dejte like a když tak zanechte odběr. Děkuju. Pokud se vám tohle video nelíbilo, tak jděte pryč a už nikdy na můj kanál nejezděte.